Čau lidi. Dneska jdeme hrát tuhle hru. A takový to Hello Kitty Slap Tower, takhle se to jmenuje. A když to jako normálně přečtu, tak prostě jak to je napsaný, tak to je Hello Kitty Slap Tower. Jo? A prostě já budu takhle natáčet Roblox. Hej, a ještě vám chci říct tady, pokud se vám bude dít to, že tady jsou takhle lidi. Prostě a chcou vás takhle různě zabít, tak to můžete udělat jednu takovou věc, ale to se mi zrovna nestalo, takže jsem vám to nemohla bohužel ukázat. A pokud vás baví Roblox, tak vám tak v popisku videa vám tam dám moje jméno v Robloxu a můžete si mě přidat. Se skoro pořád dívám, jestli si mě někdo nechtěl přidat, takže já bych si vás hnedka lidi přidala, jo. Protože to je, tak já jsem, tam prostě, jsem jí strašně moc kamarádů, už mám 201 kamarádů. Jo. Pokud vás baví moje videa, tak dejte like na toto video. Ne, to jsou obskoky. Ne. Ne. Kam? Ne. Tak to nedá. To jsem, ježiškamo, to jsem měla skočit jen nahoru. Tady musíme opatrně, protože tady to klouže. Je tady ledík, tak to fakt klouže. Trošku to ledík klouže. Klidně mi do komentářů napište, že mám velmi zasekaný mobil. Protože já to vím, že ho mám strašně zasekaný mobil. Zasekaný tablet. Takže jo. Sakra, už mám málo životů. Počkej, co? Co se stalo? No tak lidi, tohle může být konec videa, vím, že je krátký, ale čus.